Pokud jste ho ještě neviděli, tak nejenom na sociálních sítích, obecně na internetu, spousta médií to sdílá. Ob se objevilo video, kde to vypadá, že Dominik to posílá asi nějaký slečně s tím, že jí tam říká, že ona je retardovaná a on je úplně na hej. Samozřejmě už je tady opět spousta spekulací, jsme v době, kdy nikdo si nemůže být, asi už nikdo jistý, že to je na 100% real video, zvlášť když je to tak, takovým stylem. Ale já, když jsem to viděl, a už jsme tady řešili třeba kauzu u videa, kde se taky jako z začátku spousta lidí přikládá na stranu, že to je deepfake video, což bylo v případu, že jo, to video Andrei s Androu Verešovou. Já jsem tam popravdě nenašel nic, co by mi to jako značilo, že by to mělo být deepfake video. Neříkám, že to je jako pravý, že to je nějak neupravený, ale zase jsem nenašel nic nejsem takový odborník, třeba jako Lukáš Veverka, pokud tady Lukáš je, už jsme ho dneska jednou zmiňovali, tak se k tomu může vyjádřit jako někdo, kdo víc tady do těch efektů vidí. My sice se vydáme dlouho videotvorbě, ale nejsme žádný specialisti na jaký takovýhle efekty. To, to, jako to třeba bych řekl, jako že Lukáš je, je, úplně někde jinde a může se k tomu vyjádřit jako větší odborník. Jestli teď nasleduje živě, tak může potom jako v záznamu. Vím, že často, často kouká. Ale prostě jako na mě to působilo jako rýl? Jak to působilo na tebe? Na mě to působilo 100% real. Já bych za to dal ruku do ohně. to bych jako nedal, ale mně to přišlo rýl vlastně tam přišlo real a vlastně i co, co, předtím jsme řešili, když se ta kauza úplně objevila, tak, tak jsem zaslech nějaké jako věci, že existují nějaký videa a myslím, že právě jedno z nich bylo nějaký jako podobný v tomhle stylu, neříkám, že jsem to věděl nebo předpovídal, ale když jsem to tak jako nějak viděl, tak jsem nebyl vůbec překvapený to poslední video a pak jsem si říkal, jo, to, to, jsem někdy zaslech nebo něco se takového řešilo, jako že vlastně takový, takový nějaký jako podobný video bylo, takže, takže jsem z toho nebyl nějak překvapený a a přijde mi to real, i ten hlas vlastně, že jo, to, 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 jako je věc, kterou bys jen tak, jen tak dneska jako nebo dobře napodobil, můžeš mít nějakého imitátora. Na druhou stranu... I, i ty programy vlastně, které už ti zvládnou. Jako... No, to, to, tenkrát bylo od Adobe, že jo, a vůbec to pak nevyšlo už. Hmm. To vím, že tenkrát řešili, že jo, s tím v rámci toho Obamy a toho deepfakeu. Jordan Peele tam byl jako člověk, který, který dokázal jenom na základě toho, že ten, do toho programu jste namluvili třeba dvě, tři věty tak on pak dokázal vygenerovat vlastně jakýkoliv text, dokonce i slova, které vůbec nebyly obsažené, obsažené v tom, což pro tenhle ten deepfake by bylo jako úplně, nebo ne pro konkrétní tenhle, ale obecně pro tu technologii deepfake, kdy se mění obraz a ještě by se měnil zvuk, tak už by bylo nereálný zjistit, kdo vlastně co udělal nebo neudělal, protože byste mohli lidem vkládat do úst úplně jiné věty, slova, odstavce, stránky. Jo. Ne, jako ta technologie se pořád posouvá, a bude situace, kdy přijde takovýhle video, kdy si většina bude myslet, že to je real a už to nebude real. Jestli to je teď, těžko říct, já si myslím, že ne, myslím si, jako, že to je reálný, ale nikdy neříkej nikdy. Co mi přijde, takhle tady se asi spíš jako shodneme na tom, že si myslíme, že, že to není žádný úpravný, že to je nějaký jako deepfake, ale a přijde mi už jako moc tohleto, jak se to prostě sdílí, je možný, že přijde jako další videa, věřím, že je mu to jako asi dost nepříjemný to, že nějaký takovýhle soukromý video, který byl jako v soukromém poště se sdílí dál. Myslím si, že tady ty důkazy, hlavně by měly no, mít Na druhou scénu, no jasně, tak to určitě, jako, ale... Doufám, to, že, to, že to není to je... tak, jako, že to někdo vypustí ven, aby mu jako uškodil a, ne, a ne, ne, nejde s tím jako za policí. Samozřejmě policie už teďka jako třeba, no jako tohle, video, nevím jestli je pro nějaký jako relevantní důkaz, ale myslím si, jako, že by to hlavně oni měli řešit a mě zajímá, jak jako rozhodne potom pak nějaký jako případně soud, když se to bude řešit. což se jako už teďka nějak jako policie se, že o tomu věnuje. Uh, Mně nepřijde jako a takhle, uh, to, jak jsi říkal, že, že mu může být jako nepříjemný to, že takhle jako se zveřejňuje nějaký soukromý video, mnohem nepříjemnější to asi bylo těm slečnám, když no to jim jim něco nebo je, potřeval, to je, to je jako, nějak takhle podnížoval. To, to je jako daleko horší, to ale to je tohle taky věc, ale... vlastně špatně. Tyhle ty důkazy by měly... Je to podle mě, já si myslím, že pokud existují nějaké takovéhle videa nebo, nebo prostě ty konverzace, tak, no. tak jsou už v rámci jako nějakého šetření asi, asi mezi důkazními materiálama a někdo se prostě neudržel a zveřejnil to. Ať už to byl někdo z řad, k komu se to dostalo jako ten důkazní materiál, nebo někdo, kdo, kdo, nějaký kamarád, který mu se to třeba přeposlalo někdy, nebo ten samotný dotyčný, který mu to bylo adresovaný. To už jako se asi těžko zjistí, kdo to první jako vypustil. Každopádně, um, no, jako je to takový už dost silný lynch. Na druhou stranu, pokud, pokud ty obvinění prostě a důkazy všechny jsou pravdivý a pokud opravdu on se takhle k těm holkám, dívkám seč nám choval, tak jo, tak prostě jednou to prostě vyšlo najevo a ten člověk za to pravděpodobně to takhle schytá, no ve všech možných směrech. No, to je to, že jak jednou něco dáš na internet, nejenom prostě zveřejníš, jako ra, ra, nějaký veřejný příspěvek. Hmm. Spousta lidí mi přijde, že spolíhá na tu funkci na Instagramu to close friends. To, že si myslí, že prostě to... To třeba vůbec nevyužívám. Já taky vůbec ne. Vůbec. Vůbec. Často vidím, že někdo tam jako svítí, to... že někdo zveřejňuje něco no. jenom pro mě, nebo pro mě no. a pár dalších jako close friends ale to nejsou jako věci nějak, že by to bylo něco kompromitujícího, spíš jsou to takový jako kraviny, třeba někdy v operecky, který jako nechceš zveřejnit mezi všechny, tak jako haha sranda, tomu se zasmějeme. ale... Jíž ale ne? no, ne ne, no teď, nevím, teď nevím, teďka no. mě dostala kauza úplně jako z jiného světa než třeba sedu, ale nějaký dva influenceři, nějaký pár, tak ten kluk snad sdílel na svý close friends, jak mu ta holka, jak ho orálně uspokuje. No. Jo, to na Close Friends jako fotku, jak jsou někde prostě na dovolený. A mezi Close Friends má koho? Mámu, tátu? Já nevím prostě, ale očividně má někoho, kdo to poslal pak dál, nebo to skrýval. A tak i Ferry, jak se rozstříhal to poslal do Close Friends. A taky hned to někdo prostě. Tak očividně to nejsou zase až tak Close Friends, aby to neposlali dál do světa, protože ještě když se jedná o takovou jako zajímavou věc, tak to lidi prostě pošlou do světa, protože chtějí být nějak důležitý anebo to nejsou takový kamarádi, jak si člověk myslí, no. A na druhou stranu e, nechápu, dejme tomu ještě chápu toho Ferryho, že se ostříhal jako a do Close Friends prostě poslal tohleto, to je úplně jako asi v pohodě, to je přesně věc, která se do Close Friends hodí, ale to, že máš se, se svojí přítelkyní dávat do Close Friends, třeba bylo opilý, no, a ne, přišlo mu to v trubu, jako v tu chvíli, jako dobrý nápad. Každopádně taková věc, podle mě, by měla zůstat doma, nebo někde na nějakých to, jiných stránkách, pokud se tím živíš, nebo... Je to taková iluze. Tím... Lidi si prostě myslí, že tam mají jenom ty... Jako samozřejmě, vy si vybíráte, koho si tam dáte, takže je to, je to, je to vaše chyba, že i tomu vlastně věříte, pokud tam někdo dává hmm. takové věci. A pak je třeba nešťastný z toho, že se to dostalo na veřejnost. Ale je zajímavý i jak tomu Instagram přistupuje, protože tyhle kaus, kdy se stalo něco takhle velkého a začalo se to řešit a lidi naběhli třeba na profil to té známé osobnosti, a teď tam začali psát ty negativní komentáře. Tak Instagram to začal řešit, má to být něco jako funkce limit, se to snad jmenuje. A ono to bude limitovat, že. A lidi, kteří tě třeba nesledujou, nebo tě nesledujou dlouho, že by třeba přišli a teď ti dali follow, tak ti nebudou moc komentovat. Že to budou moc, že ty se mm. budeš moc nastavit, že to jsou lidi, kteří tě už třeba sedou dlouho. Teď už tam je, že můžeš že jo, omezit komentáře, že už pak nikdo jiný komentovat nemůže a takhle. Viděl jsem to u několika profilů. Takže to je jako zajímavé, že prostě tyhle ty věci se děly nejen u nás celosvětově a ty sociální sítě k tomu přistupují. Často vidím, že u několika profilů už ani nevidíš počet lajků že koukneš na tu fotku a vidíš tam jenom líbí se, teď nějaký tvůj třeba přítel na Instagramu a a další. A nevidíš ten počet. No jasně, no. A to už snad si každý může nastavit. Jako na jo,